aprílová sobota. Ta mi hlavu asi ještě zamotá, snad i proto, že všem mrakům horoskop radí radši nevycházet ven. Já tyhle rady nečtu ze zásady, si chravově na duši, slunce svítí a v zápětí se rozprší. Ale nejen kvůli mrakům nás čeká pravý aprílový den. Celkem nikdo mi to nevěří, že když se hned po ránu takhle sešeří, ten, kdo mi včera prošel nocí, už nejspíš nikdy nepřekročí práh. Mojí citlivosti na něžnosti vždycky něco končí, něco začíná. Jenže když ti smutek jednou padne do klína, není v tvojí moci dál snášet tenhle neurčitý strach. A tak teď evidentně právě sama pevnou půdu pod nohama ztrácím a před světem se zevnitř zamykám. No nečekejte žádný drama, nechci skončit s modřinama tam, odkud se nenávratně vrací. Aspoň tedy, že mám kliku od kajuty na Titaniku pevně v ruce, i když zjevně po záruce. A v předposledním okamžiku se na možnosti úniku ptám. Pak se s prosbou na posádku obracím a za symbolickou korunu se svýho místa teču nevzdám. Odkud se nenávratně vracím, a
napsat ještě do deníku.